Tak, už nejsem hluchý. Už nejsem hluchý, ale mám tu blbý světlo. Fuck! Tak, všechno je ready. Já to... Dobrý. Občas je fakt náročný dělat tu práci ale zvládl jsem to, jsem zde. Čau, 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 ahoj lidičky, děkuji, že jste tady takhle na začátku. Dneska je to takový lenošnější, dneska prostě mám chuť hrát zase lolády. Neklimbnu jsem včera ani předevčírem moc, takže mě to trochu frustruje, dneska bych to chtěl napravit. Ale pokud prohraju, tak proti tiltu si dáme relecraft a pokecík, jo? Budeme to tak nějak kombinovat dneska. Nicméně máme tady jedno video od Luka, Luke, Luke Fryho, na který jsem se chtěl kouknout. Game show už nikdy, ale jo. Uděláme game show. Chtěl jsem udělat s kubelíkem, steakem a ještě s někým třeba. Bude ještě další díly, no. Jenom prostě tak nějak rozdejchávám ten poslední sociočet, ty vole. No. Takže, takže tak. Uh, každopádně nějaký novinky, video od Luke Frio o hledě evropských voleb, abychom věděli, co zítra volit. A jo, novinek je docela hodně, no. Novinek je docela hodně. Takže jestli pro mě nic se máte, tak můžeme začít, no. Jo, a ještě tady mám nějakou reakci od zaměstnankyně seznamu na moje video, na nějaký můj reel ohledně toho dítěte, co zemřelo ve Francii, po tom, co ho rodič nechal celý den na parkovišti, zasek, typicky. Kdy RP? Uh, RPčko je teďka takový zabitý, v neděli tam měl být nějaký trénink skupinový, ale bohužel v neděli je Xbox Game Show. A to je asi nejdůležitější herní událost roku, co se nových titulů týče. Takže to fakt skipnout nemůžu ale budu to sledovat, ten Discord šerifovský. možná v pátek, jestli budu streamovat celý den, jestli budu to zapínat dřív, než uh, začne uh, ten Summer Game Fest, tak mohli bychom se podívat na otevření salonů, uh, ale uh, jinak je to ještě v nedohlednu, no. Jinak i je to ještě v nedohlednu. No! Tak jdeme teda na to, jo. Co to je za klip? No, um... Výzva pre Agrealus. U fitmena. já bych chtěl poprosit Agraeluse, ať mi sežere kolektorku teďka Ringu, DLCčka, co vychází. Tak ať mi už sežere, ať je tak hodnej, jinak se vidíme v příštím kleši. Děkuju. Můžeme pokračovat. To nějaký <laughs> kód. Agraeluse. No, ano, ano, Koukni na toto, srážka vlaku na Pardubicku. Ano, já vím, mám, mám to nachystaný. Však jo, tak se to čte přeci. Aha, stejně jako Zeus z Zeuse, viď? Ale tak to už je, to už je prostě outdated joik. To už ani není štipný. Já se na to zeptal v chatu u Agraela a mám bán. To je divný. To je divný. Nebo počkej, jako na co, na to skloňování, nebo jestli už sežere tu kolektorku. Já myslel, že dneska smažíš Baldur's Gate 3 s míškou. No smažím, ano. Smažím, smažil jsem, doteď. A potom od 12 budu smažit dál. A zítra budu smažit zase. Smažíme teďka hodně Baldur's Gate 3. Um, ale... Jo, už jsme, už jsme skoro ve druhý kapitola, no. Já smažil vejce k večeři dneska, pěkně, pěkně. Rusové v obchodě volizovali vejce, aby měli na schvál samolné, ale k tomu se dostanem. Tak, OK. Takže ano, nevím, co jsem už to posílá do četu. Včera se srazily dva vlaky v Pardubicích. Regio myslím, s nákladním vlakem. Zemřeli čtyři lidé, čtyři ženy, z toho dvě Ukrajinky. Velké neštěstí a zavinilo to nejspíš to, že RegioJet projel na červenou. Pěkný green, fuck. jsi spoko, spoko, Takže, no. Skibidi toilet, smutnej smilý chudák vlák. <laughs> Jak Zoomr vyjadřuje smutek nad něčím. Skibidi toilet, smiley face, smutnej. Už tě manželka opustila kvůli Astarionovi. Uh, no. Je to takový docela nahovno, že už je to její sta čtvrtý playthrough a furt musí romancovat a Astariona. Je to trošičku zvláštní, ale ne, ještě mi neopustila, no. Ještě mi neopustila. Mě, mě dneska nabaloval Gale. To je asi tak, co můžu říct. To je přesně to, proč jsem byl vždy paranoidní jako koupil vždy na konci vla vlaku. To já nevím, jak moc pomůže, no. Strojvedoucí to přežili, protože se schovali, nebo co? Je mi 18 let, jen mám poruchu mozkovou obrnu, herdyne. Ej, Jo, takhle. Tak už tomu rozumím. Takže Skibidy Toilet píšou lidi, kteří mají mozkovou obrnu. Dobrá. Já myslím, že to je generační problém, v pohodě. Tak mám tady uh, na kamerách přímo ten moment srážky. Ten, ten... Já to musela být rana. Já to radši slumem. Když jsou takhle slyšet ty kole, ty vole. A ty svrčci, kde ten vlak jede tady, Ale to, ne hmm. to je nejlepší záběr srážky, co máme, no. Ale zase taková rana to nebyla. Tak. Abstraktní umění v kostce. Tady tenhle ten dvouletý klučina už si viděl 160 tisíc korun díky tomu, co maluje. Jo, prostě, když normální dítě nakreslí něco pastelka má, tak je to prostě dětská malůvka posraná, ale když mu dá štětec ty volá různý barvy a on si tam patlá na obrazy různě, tak najednou je to abstraktní umění a je to hodno galerii. Tady tato věc mě vyloženě nasírá. Jeho obrazy mají totiž daleko k hlavonožcům, tříkolovým autíčkům nebo deformovaným hospodářským zvířatům, která děti jeho věku obvykle vytvářejí. Díky své abstraktnosti působí profesionálně a jsou podle mnohých hodny galerie. Ne, to je prostě jenom tím, že profesionálové u abstraktního umění produkují věci, které vypadají, jako kdyby si dítě patlalo. Co to kurva je, co to znamená? ty si prostě jenom na random patláš prostě na plátno a pak se tomu říká umění. To prostě to je největší anomálie moderního umění. To je i tohleto. To je bez tak takový ten hate bait, jak dělá i dnes klasicky, že tam dává borku, co má desítky cecky nebo 200 kilo a že je na to pišná, jenom aby na to lidi klikali, aby si říkají, ty to, je, to je svině, já ji tak nesnáším. Ale klik je klik, že jo? Já jsem u Bruce, když jsem byl ožratý a prodal jsem to za tisíc euro. Hod umění je. Já ti to věřím. Já ti to věřím, no. Ono je prostě hodnotný na tom to, že to ještě nikdo předtím neudělal, no. To je jediná věc. To už ani není tolik jako ten obsah, ale spíš ten kontext. Co to... Ně, nee, nee, Jsem boháč, pičo. Prostě co to znamená? Co to znamená? Nic to neznamená. Co? On, on, je, on ještě u toho žužla dudlík, ty vole! HAHAHAHAHAHA <laughs> Mě úplně ten banán nalepený na zdi v galerii. To že si pětilité dítě vydělá víc jako on. Kámo, to, tomu není ani pět let, tomu jsou dva roky. On ani neví, co dělám, tam patlá random hovadiny. Ale lidi za to platěj. Co? Ty jsi homofob? <tějí> jsi tam rusekal. Tak, dostal jsem Rýsa první deška. Orce, děkuji moc. Počítal jsem, že Little Company tvůrce Furik pro 10 milionů po 10 eurách. když zaplatí daň a Stinka, tak mu zůstane 1 miliarda 215 milionů jen pro něj, přirodně toho game designéra. Je takhle, jo, jo, protože ten, protože borec, kterýmu se podařilo udělat jednu z nejvýdělečnějších her za posledních několik let, úplně sám, tak uh, já budu úplně to samý, když budu herní designer. Teru. Nesmíme si brát příklady z těch úplně největších, nejlepších špiček ledovce. Cenky, je, kudí za 45 měsíců zpět? Musíš být Furík. Počkej, ten game designer Little Company je Furík, jo. Tak to by mě nikdy nepadlo. No, uh, tak, Turková fascinace nacismem, včera jsme to ukazovali. Uh, Turek. Filip Turek, vlastně lídr kandidátky, přísaha, šlachty a motoristé, tak se na něj vytáhly fotografie, jednak tady tahleta, kde má prostě helmu s řeckým nacistickým symbolem, jo, nebo neonacistickým symbolem, je to prostě symbol, který používají řecké neonacistické skupiny. Uh, potom tam je fotka, kde se fotí se svícnem, který má na sobě vyloženě Hackingroids a pak samozřejmě fotka, kde jede v autě a hajluje. Řidička tomu ani nemůže, je vlastně není to řidička, je, je jeho spoluje netomani ani nemůže uvěřit, že se to děje. Plně z toho je odbouraná. No. Uh, už tady máme na to nějaký repercussions, nějaký důsledky. Uh, byl odvolán z debat. Prozatím byl odvolán z debat, takže už žádné uh, hašteření společně s Nerudovou, ono už stejně jako toho moc neudebatujou, protože zítra jsou volby. Uh, nejvíce mi ale líbí jeho reakce na, na to. Nepočkej, to, co, to, to je to, co sdílel. Jo, Turek to před všem vysvětlil, co to logo znamená že pře vš smrt všem levičákům v souvislosti se Zlatým usvětem, že to nezabil jak Twistu a rapera Sefisa, se to opravdu jen prázdná slova. Jo, takže vlastně už v roce 2016 vysvětloval, co ten uh, symbol znamená. Vy všichni, kteří nevíte, co znamená meandros na mé formulové přilbici, je to znak Zlatého úsvitu, poslední naděje Řecka, smrt všem levičákům, kteří rozkládají Evropu. To je europoslanec jak víno budoucí, no. Toto musím poslat mamce, co na to řekne. Já myslím, že ona... Já myslím, že ona chtěla ty motoristy volit. Se omlouvám, že to na ní bonzuju takhle. Asi jsem zlý syn. E, co na to říkáš? Ten by to i toho s těma holubama. Počkej, koho myslíš teďka? No, Uh, další, kdo si vyvodí důsledky za své nenávistné prohlášení, je Xaver Veselý, člen rady ČT. Uh, mediální výbor ho posoudil a nyní navrhne poslanské sněmovně, aby ho odvolala. Uh, ještě volný ho a bude hotovo. Jakože ano, volný je na naší straně, ale prostě byli bychom pokryci, kdybychom chtěli takovýhle lidi odvolaný, ale sami měli v našich řadách člověka, který řekl podobné věci, mnohem víc nenávistný a je pořád starosta řeporý, že jo. Jako myslím si, že je i... Já jsem chtěl říct novotný. Chtěl jsem chtěl říct novotný, ne volný, nevím, proč je tam vlezl ten volný. Volný ho bych taky cancelnul úplně. Ale ten už, ten už prostě, ten už je cancelnutý, ten je irrelevantní tak lepší, než kdyby vojela třeba Piráty. Eh. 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 To, je každýho subjektivní názor, koho volit. Takže tak. Dobře. Eh. Tohle to mi přišlo zajímavý, to mi přistalo na Discordu. Mě se rozesmálo, když jsem si procházel volební lístka a místo názvu strán jsem jen kolikrát pročítal prázdné sliby. Jo, tak to je po každý, no. Ty volíš piráty, viď? Já nevím ještě. Já ještě nevím, já to asi zhodnotím po tom uh, Luke Friho videu. Ale... Jako jo, no, mám, mám, docela... Já, já nechci říkat, koho budu volit, já nechci ovlivňovat lidi tím, jo. Ale jako tím, že ti Piráti se mi jako líbí jako strana, tak tím jsem se nikdy moc netajil. Jako přijdou mi prostě takový, takový upřímní prostě, no, že jako sice spousta lidí nesouhlasí s tím, za, za čím stojí, ale mně spíš jde o to, že tam je taková ta skromnost a upřímnost, že prostě v tom nevidím žádný populismus a žádný jako, jak to říct, žádnou korupci prostě. Nevím, si Piráti měli mě nějaký korupční skandál, nevybavuju si úplně. Si nejmíň mi smrdí. Ty budeš volit stačilo přece, ne? Však si komu dělaný. OK. Takže pět minut tady. Neměli. Píše Jarda z Liberce, no. Takže takže tak, no. Lano je lepší strana pro tebe. Co je to lano? To je ano s mimozemšťanama. Nebo si já mám vhodit lano? Dobrý, no. Možná jo, no, s tím, jak ten svět jde do prdele, ty vole, tak si to jenom uspíším o rok nebo dva. Aspoň, aspoň to, aspoň to bude lepší cesta než radiační otrava. Liberální aliance nezávislých občanů. To zní docela... To zní tak krásně ten název. Svoboda, aliance, nezávislost, občané. Kentaurece, děkuji za 150 korun. Lano má určitě slogan, běž si to hodit. Do urny! Shirley, do urny! Na si děkuji za 66 měsíců, zpět. To zní hezky levičácky já nevím, já si myslím, že právě, že právě svoboda je spíš takový jako pravičácký pojem. Správně hlavně zakrouškovat naši fellow lolkařku Markétu. No a už tě zvali na lolkosní, no. Už mě zvali. Tak. Mi na kalkulace vyšlo lano, ale pravděpodobně se nikam nedostanu, takže jdu za s Nerudovou. Hmm, mě vyšly, mě vyšly starostové nejvíc, no. No. Tak, já se chtěl ukázat tenhle ten průzkum, nevím, kolik je na tom pravdy, jo, ale tohle je nějaká MN Force nebo co, nevím, co to je za, za organizaci, ale je to, jestli to pravda, tak je to hodně úsměvné. Uh, země je kulatá, má tvar rotačního elipsoidy. Češi. Jsem si zcela jistý, že to je pravda. 73%. Myslím si, že to je pravda 17%. 90% Čechů, jo, tak nějak považuje planetu za kulatou. Nevím, na uh, uvedlo 7%, spíš 2% a zcela 1%, jo. 1% Čechů je zcela přesvědčeno, že země není kulata. A teď Slováci. 59%. Ano. Nevím, 21% nejsou si jistí ty vole, nejsou si jistí, možná nám tady někdo lže. A 20% každý pátý Slovák si myslí, že ze mě je placata. No. jak říkám, může, může, to být špatný průzkum, může to být špatný vzorek, tisíc respondentů, ale země je plocha. Země na eh, hřbetu korytnačky fake news. Jo, přesně, přesně. Jako jestli, jestli, si Slováci myslí, že země je země plocha, tak to, to chápu, to chápu, to respektuju. Tak si dej na zem vodováhu. <laughs> uh, teda to by ta vodováha musela mít několik kilometrů, ne? Aby to nějak ukázalo tu zakulacenost. Já průzkum průzkuměl, kolikrát tam prostě na domě odklikáš, abys byl rychle na konci a dostal pár kaček, o to máš tak všude. Jo, ale tak jako neříkám, že to je hnedka jako absolutní pravda, no. Jako všechno brát s rezervou. Tak. Máme tady uh, velký drámo, ještě horší situace na hranicích Polska s Běloruskem. Voják, jeden z vojáků, který tam byl zraněný útočícími migranty, zemřel. Zemřel. Nejdřív byl ve, uh, v klinické smrti, nyní zemřel. O tom jsem ani nevěděl. Že to dopadlo takhle fatálně u jednoho z nich. No a velký vlny způsobilo to, že tři vojáci, kteří byli v těžké situaci, tak vypálili varovné výstřely. Nejdřív do vzduchu a pak z sebeobraně i do země. Nikdo nebyl zraněný z těch migrantů, ale přesto, přesto. Co to kurva? To ještě ze včera, že jo. To ještě ze včera, se někdo snažil tiltit. Včera to tady se dostalo. Ještě tenhle ten zvuk. To zní tak strašně agresivně, nevím proč to s tím mám asociovaný. Nevím proč to s tím mám asociovaný. Že to zní agresivně, ale ten zvuk toho háku, ten zní fakt jako, jako že... zle. No. Odvedli je v poutech, ty vojáky, zatkli je. Objevili se na místě příslušníci pohraniční stráže a byla povolána i vojenská policie. Jeden z vojáků vylíčil, že tři chlapci z roty byly odvedeni v poutech jako bandité. Proti dvěma z nich byl zájeno řízení. Z vás by si je nakonec propustili, protože jsme v praporu uspořádali sbírku, abychom jim zaplatili právníka, protože to neměl zájem jim jakkoliv pomoci. <těk> No, tak snad se to vyřeší nějak soudně, no. Jako jí sedět za to, aby že prostě ano, chápu, že se prostě nesmí palit ze zbraně kdykoliv, když se ti jako uh, zachce, ale myslím si, že k tomu byl dostatečně dobrý důvod, když už jeho jejich kolegové tam umírají vyloženě v podobných situacích. No. Tak. Německý kanclec Scholz zatím asi s nejvíc proti projevem. Bylo, že řekl, že pro radikály a zločince není v Německu místo. A, takže naší zemi se musí každý cítit bezpečně. Útok v Mannheimu byl podle něj výrazem misantropické ideologie radikálního islamismu. Existuje proto pouze jeden termín teror. Vyhlašujeme válku teroru, řekl Scholz. Je před volbama Bertos rezervou, a i v Německu, jo? Jo, no, jako před eurovolbama, no. To je možný. to je možné. Já si myslím, že pomalu každý rozumný člověk si začíná říkat, že takhle to prostě nejde. Měl je člověk, který si říkal, jo, chudáci, utíkají před válkou, pojďme jim pomoct, máme toho hodně, oni toho mají málo, si musí říct, že v moment, co ty je po někom chlebem a on po tobě prostě nožem, tak jako si asi ten člověk tvojí pohosti noc nezaslouží a takový lidi by měli být prostě poslání pryč. Konečně někdo všechny protestující za Palestinu bych poslal do gazy za těma teroristama. <laughs> <laughs> Já zase jako do jednoho pytle bych to neházel všechno, ale lidi, co útočí na někoho nožem, tak ty jo, no. Tak, máme ta, dneska je 80 let od vylodění v Normandii, od D-Day, D Takže se dějou různý proslovy k tady k tomuhle, různý akce včetně seskoku britských paragánů v Normandii. Akorát díky Brexitu borci si sebou museli vzít pasy, protože <laughs> nejsou v Evropské unii. Takže se skočili a hnedka museli na hraniční kontrolu. <laughs> Takže tak. Co to je za video ohledně Gazy? A... The Palestinian. Seng Pierce Morgan Show před pěti měsíci. Já, já se v tom takhle hluboce ne nepohybuju, no. Ne, Frantíci musí Anglánům dobit na schvály. No a tak jako. Proces je proces. Tak. Válka na Ukrajině. E, po pár měsících tady byla další výměna vězňů. Domů se dostali někteří, kteří byli v ruském zajetí až dva roky, obránci Mariupolu a tak. A dostali se, nebo internet oběhli fotky tady tohohle, který fakt vypadá jak z koncentráku. To je fakt kost a kůže. Hrozný. Ty krávo. Že ty chlupy mají z čeho rašit vůbec. No. Takže heruza. Čeky po roce fitka, ty jsi kokot. Tak. Uh. Taky je důležitá informace, že od roku, od začátku roku Ukrajinci bojují proti Rusům i Sýrii. Sýrii je dlouhodobě válka asi tak několika stran, rusové stojí na straně režimu Asáda diktátora, ale mají tam i svoje nějaké zařízení vojenské, takže Ukrajinci tam spolupracují se sírskými rebely, aby jim uškodili i na této frontě. Takže čeho se zbaví na v Syrii, tak to bude potřeba třeba na Ukrajině, nebo budou tam muset poslat něco z Ukrajiny. E, Putin samozřejmě už zase vyhrožuje. Došlo ze, ze, ze strany zápasu cel, zápasu v západu celkem k eskalaci, momentu, co se začalo řešit posání vojáků na Ukrajinu, e, povolování Ukrajině, používání západních zbraní na ruským území a tak dále. Putin. Moc nepochodil s jadernými hláškami, s jadernými e, varováními, jo. <laughs> Jaderný útoky už moc nefungují, takže místo toho varuje, že e, pošle zbraně třetím zemím, které by pak mohly zautočit na síla na západě. Takže já nevím, asi, asi se tím snaží naznačit, že třeba dá atomovky Iránu, ale tak tam platí úplně to samý, no. Jako, že když to udělají, tak uh, budou repercussions, budou následky. Ty už je má, jako nemají jaderný zbraně, má jenom obohacený uran na takovou míru, ještě z toho nedělají atomovky, ne? Tak, ruská Twitch streamerka byla odsouzená na pět let ve vězení, protože ukázala na svém Twitch kanále uh, materiál, který šířil falešné informace o ruské armádě. To je zákon, který si zavedl od začátku invaze. E, tady tato, ta streamerka tam ukazovala War Thunder. War Thunder streamerka, já nevím. I jo, takhle, že, že ukazoval nějaký Vortandum Thunder forum, ne? Nějaký utajený materiál, ne, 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 ona ukazovala záběry nebo prostě e, svědecké výpovědi z Buči co se tam dělo za masakry a tak. samozřejmě Rusové popírá, že to je jenom západní propaganda, že ty zábery jsou falešní, jsou tam falešný mrtvoly a tak dále, a tak dále. Oni jsou uh, prostě hodná armáda, oni by nic takového neudělali. Ban za pravdu, doslova, doslova. Dále v Rusku se rozjel takový nešvar. Běžní občané. Chceš jít ven? Budeme spolu ven? Chceš, abych ti šáhl na prso? Ano. Děkuji za 16 měsíců. Děkuji. Děkuji, to je zase alert, ty vole. Tak. Uh, zákazníci v Rusku obchodního řetězce mart. <laughs> Uh, tak někteří děli, uh, jim bylo blbě potom tom, co zakoupili jídlo v těchto prodejnách a dostali za to tučný očkodný. Takže další lidi se toho chytli a začali chodit a volizovat vajíčka, aby dostali salmonelu. Několik zákazníků od něho řetězce Žízeň Marek totiž hlásil, že po konzumaci hotové jídla si vedence u nich projevila se infekce. Zdá se, že ten milion byl o idiotský nápad, chtěl jsem lidi odškodit za vzniklé problémy a cesta do pekla dlážena dobrými úmysly. Napsal později zakladatel sítě Žízeň Mart Ivan Zajčenko na sociální síti Telegram. Vedle <laughs> toho si podle Zajčenka začali zákazníci stěžovat úplně na všechno. Za dobrotu, za žebrotu. Klasika. No a pak tady máme taky takový železniční incident z Ruska. Tam to dopadlo ne, asi, asi ne, hůř, těžko říct. Zemřel jenom jeden člověk, ne čtyři, ale daleko víc jich bylo zraněno, hospitalizováno, bylo 78 pasažérů, protože tramvaji, tramvaji selhaly brzdy. Tramvaji selhaly brzdy, takže jela rychle jak svině a tady v zatáčce třeba začaly z lidi vypadávat, protože to ty dveře neudržely. Samozřejmě nebudu ukazovat, jak vypadá vajno. A ty vado, tady je zrovna povolená rychlost 40. Ne, ne, karma. Hm. Těžko říct, si karma. Tak, Nvidia už je, myslím, druhá nejbohatší společnost. Nebo ne nejbohatší, druhá nejhodnotnější společnost. Předehnala Apple a to právě díky AI technologiím. Nvidia do nich fuše hodně, Microsoft se drží na prvním místě právě taky díky tomu. A jo, no, jo, no, jako ty to, je to docela dost trendy teďka, no, investovat do Nvidia. Link na tu Nvidia, OK. Ale jestli chcete link, tak ho máte na Discordu. Máte to na Discordu. Já rozhodně do chatu nebudu dávat záběry, jak lidi vypadávají z tramvaje, ty vole. Já si můžete vopsat. Tak. Co se Nvidia ještě týče, tak když se zaregistrujete, teda on je to, on je to složitější, jo, ale Game Pass tam máte takových dobrých her. Jsou tady i obrázky Senui, takže předpokládám, že u toho Hellblade 2. Game Pass na tři měsíce dostanete, když eh, máte NVIDIA účet, zaregistrujete se do programu GeForce Rewards a stánete si NVIDIA, a betu. Potom stačí kliknout na svůj účet, vybrat sekci uplatnit. Počkej, ty vole, tak to je docela dost lehký. Jako já GeForce Experience tady mám. To mám defaultně. To je prostě ke každému driveru. Nebo? Aha, to nemám zaplý. What the fuck? Ne, ne, Game Pass plus kreditku. Počkej, co? O čem to mluvíš? Nemusíš tam za... Co? Díky přeplatnému si můžete zahrát například novinku 17 Saga Hellblade 2, Lords of the Fallen, předpokládám, že ten remake nutej, nebo Manor Lords. Manor Lords je teďka ta hodně populární survival strategie nová. Tak, já to tady mám, klikám na Mickey uplatnit, to je kód kuponu, účet. Hry a aplikace, shield, obecné, já nevím, jak to mám udělat. Potom stačí kliknout na svůj účet a vybrat sekci Uplatnit. No ale když dám Uplatnit, tak ten indián tam má napsaný bilberspo. Tady nikde není napsaný jako kód, který tam mám zadat, je Nemáte kód navíc, zkoušel jsem podle návodu na a nabídka se mi nezobrazuje, no protože... Takže to dělaj blbě. Je to blbě popsaný. Oni jde doufají, že pak tykovára, na to zaplaneží zadáš kreditní lomenu devětní kartu. No, tak to je klasicky, ale tohle... To by měl přijít e-mailem, ale já jsem tam nic jako nezadával. Když tenhle song. Payday mainframe. Oh, hovno! Pak zde bude mít early access 18. června. A už se to dá před... Už se to dá předkoupit. Hovno. Koncept tady tyhle hry se mi strašně moc líbí. Je to survival prostě building, bla, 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 akorát prostě chodíš na dobrodružství do uh, nebezpečných, jako nebezpečných divočiny, kde prostě nevíš, co může být, nejde tam proskoumaný, myslím, že tam nemáš ani mapu a když tam umřeš, tak strať, přijdeš o všechny věci. Ale to, co si postavíš, tak to je prostě safe. Noise. Počkej, oni, počkej, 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 oni... oni prodávají pozemky, jo? tady východní Slovensko. Počkej, nepřijde to e-mailem, je to v sekci získat. Uplatnit. Uplatněné a po ukončení platnosti. Kde najdu můj kód kuponu? Nechápu, domu. Nevím. Find je potom položka, musel být ten kód a zadáš ho do Xboxu. Hm, tak asi to nemám, no. Asi nejsem hoden. Asi jsem Robertek. Tak... tak. Určitě znáte Team Fortress 2. Hra, která inspirovala Overwatch. Poslední dobou eh, lidi už toho mají opravdu dost, protože hru eh, služují boti hrozně moc. Teď že boti tam jsou, aby farmili prostě čepičky a ostatní itemy, aby je pak mohli prodávat na Steam Store. Eh, dělali to klasicky to, co prostě... Dělá největší pozornost negativní recenze na Steamu. Takže Team Fortress 2 má teďka overwhelmingly negativ recenze. 16%. A to je ta hra tam tak strašně dlouho, jo. Extrémně záporné. <laughs> uh, co k tomu píšou? Hashtag fix tf 2 Je na čase, aby Valve udělal něco ohledně botů. Ne, jen lidi jsou zlí a botujou servy a pak se dívají na záznamy, jak jsou lidi naštvaný, ať smějí se tomu. To nechápu. Okay. No, tak, já si dám Guess the Game a jdem se podívat. Ne, počkej, ještě jednu věc. Nebo dáme. Uh, what the fuck? Umám se, krešnul mi streaming počítač. Musím zpět, f do chatu. Tak, co tohle může být? To vypadá jako put put. Nebo je to put put? Možná nebude put put. A ta grafika mi připomíná put put, ne. To vypadá úplně jak put put. Co je herdin drama, proč o tom nic nevím? Jaký herdin drama? Kdo má zase herdin drama, kde? Top Dono bere 2024 balík a oversize triko, které vám doručí Herdin. No já, já, vím, proč mi píšeš vole, ty vole, je to jasný, jenom mě se prostě snažím dopídit, kde se to řeší zase. V životě nebyl v nájmu. Bobolko, díky za pět, děkuju ti. Pojď to skupí 40 mega, flexu flexnu a říkal jsi, jestli uklízel, dneska rozhodně, ne, jsem na to neměl čas, jsem byl v kyně. Ep, opa, to má v názvu. Nemá. Vy jste bejteři zase. Top donate drama, Hernia Graus Flygun. Ježíš Maria. Melichar s Herdym to řešili, když hráli Susi Husi. Kdo je Herdin? No, o co jde? Kdo je Pavel? Jaj. Jaj. Takovým tom... Jakoby rejpáním jako nenápadným, že jo? Což Dělám i já, takže jako by bylo trošku pokritické ode mě tady se hejtit. Jako Ale hele, jdeme jdem, jdem, jdem se na to podívat. Já nevím, já, nevím, já jsem to neviděl pořádně, takže, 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 takže jdeme jdem zjistit, co se tam děje. Takže tak. A zakončil, tu, zakončil Pavel ten býv slovami 4 až 6, kdo se ptal? Špatně, 1 až 4, kdo se ptal. Je to 1 až 4, kdo se ptal. 1 až 4. Jo, já ten screenshot mám uložený. Vyloženě, vyloženě to. Ty to děláš z, nejvíc ze všech streamerů. A to bych neřekl, která, ale dobře. Tak. Já nevím, kolem Hajzeta mi přijde, že jsou lidi takový, jakože prostě je to dobrovolný a když vyděláváš peníze, tak jsi frajer a čůz, jako Herdin řeší hovna. Asi takhle bych to nějak viděl, no. Já si myslím, že Ale myslím, že se to tam vysvětlil docela polopatě, jako. V tom rozhovoru. Já myslím, že se vyvolává drama, počkej, to jsem četl, aha. Myslím, mají strach, že lidi začnou být finančně gramotní. Wow, dobrý bait. Jich čekuji jako za 44 měsíců, teď že no tak jako... se řešíš hovn. Kapa. Jako kdyby, kdyby nechtěli, kdyby, kdyby, se báli hrozně toho, že jim to poleze do peněz, tak by na to nereagovali, si myslím. Já, já strašně bych chtěl naštvat kluky tím, že by si myslel jako, že, že jim tady kazím něco. Že jim narušuju příjmy, A tak prostě řekl jsem to jenom v rozhovoru někde mezi řečí, nedělal jsem nějaký vlny jako videa nebo tak nějak statementy. Zatím nic moc Pává reakce. Za on... dává Twitch nebo módí. Nikdo. Ne napiš. Prosím, Du, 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 du. Pavel Mlíkej Střebíče, 1398, byl český šlechtic, pobočí Kracka Kobily z dvorce. Z dobových záznamů je známo, že byl spíše šaškem a Racek se bavil jeho ultra utopickou, utopickou představou o světě ale v svém smýšlení. Po Radskové smrti v roce 1416 se Pavel chvíli živil jako lokální kůneš takovej... hoře. Během to řekl, mám válek se zapojil dotažení proti bohaté pocity, církvi. Toto období považuje pocity, za jedno z nejúspěšnějších, protože Český to je okopírovaný od těch a určitě. Mě ty vole se snižuje s každým rokem procentuálně plodnost, a.k.a. se mě neptaj, kdy budu mít děti. Aha. Sledovaný. Viděl. Nebo jak to říct. Cítím se tak jako by sledovaný. <laughs> jak kdyby na mě někdo koukal od někud. Yeah, Zdi na mě mluví na tebe tři lidí? No. Actually víc než 3000 lidí. Actually je to víc. Jo, já, já, jsem víc jak jeden člověk. Protože nemáš zatáhnutý závěsy. No, myslíš, že to je samo? Myslíš, že to je závěsano, jo? Myslíš, že to je závěsano. No hele, jdem se na to podívat. Jsem se dolej, kdo to restreamuje? Já nevím, kdo restreamuje nevím, kdo to nestreamuje. Krisí klubík nahlásil. Pavle, já nepotřebuji krisi klubík. Já vím celou dobu, co se děje na všech streamech. Já tady <sík> jo, takhle, vyklám. aha. Jo, tvůj chat mě naučil si tady ty věci hlídat. Na to nepotřebuji, aby mi to tady někdo napsal. Omnipotentní. Neboj se. To není, to není chatem. To není mým chatem. Ne, ne, ne. Aha. Což prostě jako, ale ono to souvisí s tím, co mi jako Metla říká ohledně Pavlovi a ohledně Pavla a spoluprácí. Pavel prostě není moc na peníze. Ne, to jsem já tam byl, to šílady, jsem slyšel. jo. Scéna, jo. A já si ho viděl v chatu, já ho viděl to v, v chatu, no. Ale samozřejmě vnímám na špičce Twitche uh, takový trend, že prostě... <laughs> že se prostě tam dávají uh, nějaký věci za to, když jsi největší don... moment nevzvojitou pomoci, já vůbec nevím. Yeah, kurva. No, je, kurva. Nebe Discord call lepší? Ne, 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 tady jsi na Twitchi, Discord call nemá tolik views. Je bako, jo, do takovéhle fáze jsme se ještě nestal, nedostali, možná bych to měl udělat. Jakože zahr na zahraničním Twitchi se udělá prostě společný call, kde jsou všichni prostě s kamerama a něco tam debatujou. různé točky a spoustu různých psychologických klíček, jak z těch lidí ty peníze dostat a to se mi úplně nelíbí, no. Jako co třeba? No tak těch psychologických klíček nebo... No tak úplně jednoduše. Pavel chce na Discord call? Ne! Já mám jako dofilit na Discord ještě, když ani nevím, o co jde? Ne! Proč? Co tohle je za Czech Cloud techniky, jako? C ještě nevím, já jsem to neslyšel. Je to, ten největší základ, který vlastně už na prvních třech příčkách funguje úplně běžně, a myslím, že to protejká i dolů, tak je prostě to, že si tam napíšeš do názvu, že největší donator za ten den dostane třeba. Musím právě title, počkej, huh? balíček nějakého exkluzivního merče. Aha, jo, ano, jo takhle. No a prostě Ferda, ty vole, který tam má nějaký úspory, uh, z toho, jak maká ve fabrice dva roky, tak si řekne, ok, dobrý, tak já chci ten merch, <laughs> hodí tam těch pět tisíc a už jenom čeká, až mu to pošle a pak Ferda dvě hodí pět tisíc pětset. Jasně. A teďka ten Ferda si řekl, já tam hodil pět tisíc, teď někdo přehodil a já mám... Tak tam musím dát ještě šestovek další. No, jesu, no. A tak takhle to, takhle to od začátku, no je to takový, ano, je to takový luzdrovina, no je to takový luzdrovina, je to takový moment, který tady byl. Samozřejmě, tady to je 100% pravda, ale jako z mého pohledu, byl? To je problém Ferdy, jo, protože celou dobu, nebo minimálně, jak já si to pamatuju, jak to inzeroval Vojta od začátku, já s ním souhlasím, no ale to není, tady to není o souhlasu, tohle je fakt. Jo, tohle, tohle to není názor, to je fakt, to takhle funguje. Ale vlastně Vojta to co dvoj vysvětloval docela dobře, jo? kde ty máš možnost toho člověka podpořit a ten člověk, aby z toho měl něco zpátky, tak ty mu tady to dáváš jako projev svého vděku. Jo? Ono to samozřejmě takhle inzerovaný <laughs> není, ale chápem se. Jo, samozřejmě uh. nikdo takhle neinzeruje, je to v podstatě exkluzivní věc pro ty, pro, pro ty top donatory, lidi mají rádi, uh, lidi mají rádi, lidi mají rádi exkluzivní věci, jo. A já, no. jakoby, já už z principu tady u toho se necítím nějak provinile, protože já jsem celý život měl Protože to dělají všichni. Limitované jakoby věci, jo, ať už oblečení, ať už čemkoliv takovým a myslím si, že tady to jako nikoho nemůže překvapit, že já tady s tím jako souzním, jo, tady s tím přístupem, takže... Takže co, co, co píšete, co píšete, co píšete? Uh... A, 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 a. s tím se musí počítat, že ho někdo přehodí, no ne, všichni s tím, ne všichni s tím úplně počítali, že jo, měli jsme tady, měli jsme tady Martin případ, jo, byli tady, Aha. byli tady takový. Hmm. No a to, no, tohle je jediné, co jsem chtěl vidět, no, teď jsem se dozvěděl, že actually Hyzed už takový případ měl dokonce, takže takovýhle věci se prostě stávají. Já, já bych řekl vůbec nic, vůbec, vůbec bych s tím neměl problém, vůbec bych to nikde nezbydoval kdyby to fungovalo na trošičku férovějším principu. Třeba, že každý, kdo hodí více jak 10 táců, tak prostě dostane ten exkluzivní VIP box. Úplně v pohodě. Úplně v cajku. Jo, prostě přesně to máš na papíře, přesně před sebou vidíš, dáš 10 tisíc, dostaneš balíček. Endeš mm, lus. Nám mm. Zdravím, jo. Pajo, Master Sun. Takhle to je takový, že prostě hodíš 10 tisíc a možná to dostaneš, možná se dostaneš do situace, kde se budeš muset rozhodnout, jestli hodit dalších 2 tisíce a pak se dostat zase do té situace, kdy to možná dostaneš, anebo se na to vysrat. Jo? Tak fajn, na ten příklad, kdy mu někdo donatoval spůjček, tak i kvůli tomu nezrušíš donaty jako takové. To jako ano... Samozřejmě najdou se lidi, jako ano, taky i když se měl normálně donaty, tak Lidi uh, mi donatovali, když by v jejich pozici vůbec neměli a pak uh, jsem to musel vracet, aby aby prostě neskrachovali, protože se stali fakt do finanční situace. Ale prostě nepomáháš tomu, když tady máš takovýhle psychologický manipulace, který jim ty peníze z té peněženky extrahují víc. Ale to, to je jedno, já už se toho řešil včera, já už se k tomu nechci víc dostávat. Já tady řeším trošičku jinou věc. A to je vlastně, já, se, já jsem dostal komentář od ještě většího Mírka Dušína, než jsem já, jo. Nevím, jestli jste to viděli, tu zprávu ve vole já vám to pustím, jsem, dneska jsme se o tom bavili s Biškou, dostal jsem komentář na tady, tenhle ten reel.